Vítám vás u dalšího dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. Tentokrát na téma akvafariáni a vysocí bílí mimozemšťané. Emery říká, v projektech pojem akvafarián zastřešoval mnoho typů bytostí. Dokázali dýchat vzduch, ale zároveň také kyslík ve vodě. Některé jsem operoval, měli plynové měchýře a různé typy plic. V jedné z pitvaných bytostí jsem dokonce objevil 4 různé plíce, schopné filtrovat vodu. Někteří mají 3krát větší mozek než je náš. Jsou velmi vědomí. Po všech mých zkušenostech velmi soucítím s delfíny a velrybami, protože bychom se k nim měli chovat stejně jako k vědomým bytostem a jak k těmto mimozemcům. Nemožnost vzájemné komunikace ještě neznamená, že nejsou vědomí a inteligentní. Akvafariáni začali v Plejádách a pak migrovali k Siriu. Přesnější údaje nemám. Pouze říkám, co jsem četl v utajované knihovně před širokou veřejností, kam jsem měl přístup. Zajímavou kapitolou jsou kapustňácké bytosti. Vypadají velmi obézně, mají malé ručičky a jsou to velmi silné bytosti. Stojí na krátkých nohách a podstatnou část noh jim zakrývá tělo. Jsou velmi vysocí. Převyšovali mě nejméně o 60 cm. Jejich osobnost má charakter velmi starého vědce. Všechno vědí. Jejich hlavním tématem je historie a to, jak se stali osvícenými akvafariány. Cítil jsem se vedle nich velmi pokorně. Mají hlasivky a umí mluvit. Nešvitoří jako delfíni. Hovoří velmi hlubokými tóny, které se nepodobají ničemu, co jsem kdy slyšel. Ani to nedokážeme napodobit. Jsou matně šedí, mají 4 prsty a velmi malý palec, který téměř není vidět. Je to taková boule. Mohou žít ve vodě, ale ve vodě nedýchají. Dokážou ale zadržet dech na velmi dlouhou dobu. Pamatují se, jak jsem je pozoroval při práci uvnitř jednoho operačního sálu, kde léčili svého blízkého. Obdivovali jsem, jak svými malými prstíky pracovali pod vodou. Nikdy jsem ale s nimi nekomunikoval tváří v tvář, jen jsem je sledoval. Kolegové, kteří s nimi pracovali, mi o nich vyprávěli. Mohou vydávat zvuk, který lidé neslyší, ale cítí. Je to opravdu krásný pocit. Je to jako když slyšíte krásnou písničku a začnete na ní reagovat. Rezonuje uvnitř vás. Je to nějaká krásná harmonická frekvence. Můj první kontakt s mimozemci byl s vysokými bílými. Nebyl to pro mě šok, protože jsem je měl možnost už dlouho pozorovat z dálky. Díval jsem se na ně skrz různá okna v některých programech. Navíc jsem o nich četl v elektronické knihovně, kde jsem je mohl studovat. Našel jsem o nich plno materiálů, takže jsem byl dobře připraven na setkání. Dříve, než jsem se s nimi vůbec setkal, jsem měl také za sebou mnohé vzdělávací programy, které nás nejdříve zasvěcovaly do dané problematiky prostřednictvím videí a řadu textů v databázi. Až po 7 měsících, když jsem je z dálky uviděl poprvé, jsem s nimi začal v projektech spolupracovat. Vysocí bílí měří přes 2 metry. Mají malou tvář, o něco menší, než máme my, s opravdu nádhernýma očima, které jsou 2x až 3x větší než naše. Téměř postrádali nos.
Ten byl malinký s maličkými nozdrami. Měli krásné rty na malých ústech. Oči jsou oválné a natočené asi o 20 stupňů. Mají velmi dlouhé, štíhlé prsty a nohy zhruba jako my. Pohybují se velmi plynule, což vypadá, jako by tančili. Do pohybu zapojují své klouby. I jejich končetiny jsou ohebné, na rozdíl od našich strnulých. Velmi dobře chápou naše systémy hodnot a jsou velmi chytří a soucitní. Když mluvím o vysokých bílých, tak tím rozhodně nemyslím blonďaté modrooké bytosti Nordiky. Jejich kůže je tak bílá, že odráží světlo. Jsou holohlaví a nemají žádné vlasy. U žádného jsem neviděl vlasy. Nosí oblečení a uniformu jako my, obvykle těsně přiléhající na tělo. Mají složitý systém orgánů a dokážou žít téměř na každé planetě s jakoukoliv atmosférou. Jsou schopni dýchat různé chemické plyny, které by nás normálně zabily. Nosili nějaké speciální náramky nebo obojky, které zřejmě nějak souvisely s jejich orgánovým systémem. Uvnitř tohoto náramku a modrého proužku běhala nějaká světla. Měl šířku 2,5 cm a byl velmi tenký a vždy ho měli zapnutý. Podle mě to souviselo s testováním různých míst a různých životních podmínek, na které byli schopni reagovat, a pak jim byly do těla dodávány různé potřebné živiny a chemické látky, které udržovaly jejich fyziologickou rovnováhu. Vždy nosili oblečení a vždy používali rukavice. Někteří hybridní bílí byli příliš citliví na naše energetická pole, protože zachytávají naši veškerou buněčnou energii. Nejsme všichni stejní a tím, jaké přenášíme bakterie, vytváříme kolem člověka energetické pole, na které reagují a mohou i onemocnět. Ženy se liší od mužů tím, že mají poněkud štíhlejší obličej, menší oči a bílý pigment nad jejich očima měl jiný nádech. Jejich těla ale vypadala téměř totožně. Jsou velmi telepatičtí. Dokonale hovoří anglicky i všemi ostatními jazyky, ale nemusí. Pouze se na tebe podívají a při komunikaci tě požádají o oční kontakt. Když se na sebe podíváte, vznikne přes oči spojení a oni do tebe nahrají vše, co si myslí. Jsou velmi vnímaví a citliví k druhým. Jakmile jim pohlédneš do očí, tak o tobě vědí všechno. Pokud je při komunikaci začne člověk hodnotit, nereagují na to, protože vědí, že si lidé musí na jejich odlišnost zvyknout. Moje první setkání s vysokými bílými proběhlo, když jsem pracoval na jedné pitvě nějakých lidí, kteří zemřeli z neznámých důvodů. Oni je přivedli, pak s námi pracovali a očividně je to zajímalo. Když jsem se na ně podíval, nic neřekli, ale já slyšel něco jako pozdrav. Pomysleli jsem na to samé a oni se usmáli. Když tě chtěli něco naučit, co neznáš, během několika sekund ti to nahrají do mozku a do vědomí. Tak se lze naučit rychle něco jen tím, že stojíš na druhé straně stolu. Přiváděli je k neobvyklým případům, kdy nebylo jasné, jak člověk nebo mimozemec zemřel. Například jsme pracovali na jednom z jejich druhů a on měl na hrudi vypálené injekční body, 6 malých děr. Zřejmě mu je tam vypálila nějaká zbraň. Uprostřed těch spálenin byly 3 tečky, vypadající jako trojúhelník. Snažili se zjistit, jaký typ zbraně to udělal, proč a kde se to stalo. Dokázali se napojit na mozek již mrtvé bytosti a stáhnout z jejího mozku informace do své hlavy. Takže mohli zjistit, kde a jak se to stalo a kdo je za to zodpovědný.
celý příběh získali během několika minut. To, co zjistili, je rozesmutnilo natolik, že na jejich tváři byla patrná velká bolest. Ve filmu Valerian vypadali někteří mimozemci přesně tak, jak vysocí bílí. Bylo tam velké shromáždění, kterého se zúčastnili různé druhy. Jeden měl na hlavě takové akvárium. Bylo to vtipné, ale pravdivé. Mimozemci nosí u sebe nějaké věci ze své planety, aby si udrželi svoje správné vibrace. Někteří musí mít na hlavě speciální helmu se svou atmosférou, aby zde mohli vůbec fungovat. Velmi to na mě zapůsobilo, jak to tvůrci v tomto filmu zobrazili. Tak, to je vše k tomuto videu. Komu se video líbilo, tak nezapomeňte na like a u dalšího dílu naslyšenou.